změní vše, čeho se dotkne. Jaká je síla ženy, která se otevřela posvátnosti a božské pravdě sebe samé? Co se stane, když má odvahu přinést své vnitřní světlo ven? Co se stane, když zjemní své ostré hrany, posadí své bosé nohy na duši země, otevře své posvátné cesty pradávným předkům a prohlásí: ano, jsem připravena být vidět. Mění vše, čeho se dotkne. Puls života byl stanoven, když se inkarnovala v ženské formě, nesouce jedinečné, tvořivé a léčivé síly, začínající tepat rychleji, hlouběji a v rytmu sladěném s vesmírným věčným tlukotem srdce. S každým tepem, každým rozezvučením vzrušující vzpomínky, každou vibrací jemně vyslovených pradávných slov rozpomenutí, začíná procitat do své esence šakty. Toto je vědomá, inteligentní, prozíravá, pravdivá a hluboce transformační energie. Začíná se měnit. Cítí změny uvnitř, volající je k dávnému tanci, který lze uslyšet v kopcích, vysoko v horách, venku blízko moře. Tanec je načasován na smyslný a svádivý rytmus, kde jsou hlasy, zpěv, hudba, smích. Je to zvuk žen, které milují sami sebe, které jsou zamilovány do země, do oceánů, do oblohy. Je to zvuk žen, měnících a podporujících jedna druhou. Je to zvuk žen, milujících s ryzí posvátnou silou a přinášející svou lásku do všech míst, která jsou zraněna, vystrašena, otřesena a ztracena. Kruhy žen, které tančí, si uvědomují, že mění vše, čeho se dotknou. Uvědomují si, že jejich síly jsou obrovské, všemocné, nepochopitelné, zásadní. Bylo jim připomenuto velkou bohyní, že pokud nepovstanou nyní, pokud se neotevřou této energii, této podpoře, této lásce, této síle, tak příchod božského ženského světla bude velmi trpět. Je čas vzpomenout si, že když je ve spojení se svým nejhlubším věděním, svou nejhlubší moudrostí, svými nejhlubšími intuitivními odezvami, svou nejhlubší léčivou medicínou, svým nejhlubším milujícím srdcem, změní vše, čeho se dotkne. Její světlo osvítí každou místnost, do které vkročí. Změní poměr energií uvnitř každé osoby, se kterou se setká. Rozjiskří transformaci a léčení uvnitř každé situace, se kterou je přivedena do kontaktu. Má sílu, kterou získávala napříč životu učení a cvičení s velikány. Životů procházející rituál za rituálem, obřad za obřadem, svěcení za zasvěcením. Pracovala od úsvitu do setmění, přes noc, hodinu po hodině, dech za dechem
aby zdokonalila a rozvinula posvátnou esenci ženy. Pracovala tvrdě a dlouho, aby dokázala bohyni, že je schopna této mise. Je důvěryhodná, čistá, divoká a nekonečně spojená se světlem. Může stahovat energie, může potlačit léčení, může použít své kouzlo světelnou rychlostí. Vše bez toho, aniž byste kdy věděli, že něco dělá. Pravděpodobně s ní právě mluvíte. Možná vás právě objímá. Můžete kráčet vedle ní. Můžete ji žádat, aby použila své schopnosti právě pro vás. Dokonce se s ní můžete právě milovat. Připravte se na úroveň transformace, která se objeví a bude odpovídat té úrovni, do jaké jste se spojili s jejím energetickým polem. Musíte si být vědomi toho, s kým máte tu čest. Tyto ženy jsou nyní všude, ale většinou nejsou rozpoznány davem. Ti, kteří ví, je uvidí okamžitě podle toho, jak se jejich těla třpití a září pravdou. Jejich oči jsou záhadné, bohaté věděním, které proniká do duše. Jejich srdce je objímající, tišící a oceňující bez jediného vyřknutého slova. Jsou přitažlivé, nezapomenutelné a úchvatné, protože bohyně uvnitř jich je živá. Vlna za vlnou vyživujícího světla vyzařuje z jejich těl a proudí tam, kde je ho třeba. K léčení, obnově, změně. Síly, jako jsou tyto, byly dávno na naší planetě zapomenuty. Proto můžete být překvapeni, když se vás dotkne tato energie, které nerozumíte a na kterou nezapomenete. Když se s ní setkáte, jen si pamatujte toto. Změní vše, čeho se dotkne. Proto se připravte být změněny. Změní vše, čeho se dotkne. Proto si uvědomte, že jste ji zavolali do svého života z jistého důvodu. Změní vše, čeho se dotkne. Proto počítejte s tím, že ve vás přivede na světlo vše, co má být změněno. Změní vše, čeho se dotkne. Ale neptejte se, jak to dělá. Tento druh tajemství odpočívá v posvátných pokladnicích ráje, nejukrytějších přírodních místech na zemi. Nejtajuplnějších hrobkách a chrámech záhad. Jednoho dne ve velmi vzdálené budoucnosti můžete být svědky jejich božských metod a mít povolení vstoupit do jejich osobních posvátných domén léčení a magie. Tento den je daleko. Do té doby vše, co potřebujete vědět, je toto.
změní vše, čeho se dotkne. Navždy.